Byly to dny, které se vrily do života, myšlení, srdcí a paměti všech, kdo je prožili a procítili. Jako nenaplněný sen, jako vyslyšená touha, jako dar znovu zrození. Do dnešního dne bych považoval za svůj nejkrásnější den svatbu, ale dnes jsem vyšel ze sebe a nad sebe. Zapsal si koncem října 1918 spisovatel a novinář Jan Herben. Na koho jsem pohleděl v těch zástupech, které dali signál k revoluci, a teď se přelívali nahoru a dolů po Václavském náměstí, všichni byli v horečce. Hořeli jim hlavy jako pochodně. Vypadali jako lidé náhle propuštění z vězení. Nevěděli, co začít a na kterou stranu se rozběhnout. Nechali práce, chodili po ulicích a něco provolávali. Nemysleli snad ani na to, co křičí. Museli však křičet. V nadšení v skutku neobyčejném prožívali nejen Pražané, ale vůbec Češi z rod Československa. Česká společnost sice vnitřně dozrála k státní své bytnosti. Do světové války v roce 1914 si ji však představovala v rámci Habsburského soustátí. Překročit rakouský rámec považovala za nevýhodné nebo nemožné. Až světová válka, kterou mělo značně na svědomí také Rakousko-Uhersko, je k tomuto překročení téměř vyzvala. Po válečném vítězství Německa a Rakouska-Uherska by se český národ ocitl zřejmě v německé střední Evropě. Porážku by zase platil i politicky, i hospodářsky. Perspektivou se začala jevit Nová Evropa demokratických států, mezi něž by se zařadilo i Československo. Český státoprávní program se proměňoval v koncepci samostatného československého státu, jak ji skicovala a v zahraničí prosazovala protirakouská odbojová skupina v čele s TG Masarykem. Během roku 1918 se s ní stotožnila většina českých politiků. Přijata byla i politiky slovenskými, kteří samostatný jen slovenský stát v koncepcích neměli. Nejaktivnější z nich usilovali o spojení s českým osvobozovacím hnutím. Česká euforie ze státní samostatnosti musela ale časem nutně tichnout. Od vyhlášení k vybudování státu vedla dlouhá cesta, plná problémů státoprávních, hospodářských a sociálních. Tak jen vymanit Slovensko z uherského času vyžadovalo proměňovat je v mnohém až zásadně. A k zvládnutí nesouhlasu Němců se vznikem Československa nestačilo jen potlačit jejich listopadový pokus o připojení k německému Rakousku, či spíše k příštímu Velkému Německu. Napětí a třeba i střety se sudeto německou politikou čeští tvůrci Československa očekávali. Nevedli je však k revizi koncepce státu, spíše je v ní utvrzovali. Československo oficiálně vzniklo jako národní stát. Československý národní. Jeho dvě větve tvořili Češi a Slováci. Národ byl myšlen především jako fenomén politický. Československá jednota měla být i základem rozvoje občanské společnosti. Předpokládalo se vytvoření nebo dotvoření jednoty etnické, z níž hlavně čeští zastánci československé teorie také vycházeli. Českoslovenství si hledalo zdůvodnění v nejbližší i jazykové příbuznosti Čechů a Slováků, v novodobé kulturní a další spolupráci pěstované nejvíce intelektuály. Mělo i motivy politické. Češi tvořili polovinu obyvatelstva nového státu. Teprve se Slováky skládali výraznější většinu. Slováci sami by v počtu obyvatel byli odsunuti až na třetí místo. Koncepce národního státu vyrůstala i z přesvědčení, že Češi a Slováci mají na něj právo vzhledem k existenci národních států v jejich sousedství a vůbec ve většině Evropy. Za státní národ byli v tomto pojetí považováni Čechoslováci jinonárodní obyvatelé patřili k menšinám – německé, maďarské, polské. Národnostní strukturu Československé ještě zpestřilo připojení území vklíněného na východě do karpatského oblouku a nazvaného pak podkarpatskou Rusí. Československý stát o něj programově neusiloval. Přijal je jako výsledek přání a vůle především zahraničních Rusínů a z rozhodnutí mírové konference. Zcela zanedbanou oblast z evropské periférie se snažil především civilizačně kultivovat. Splnění závazku autonomie souvisejícího s podmínkami připojení však československé vlády odkládaly kvůli vnitřní nevyvinutosti podkarpatské Rusy a také z obavy, že by tato autonomie mohla být precedentem pro jiné části státu. Česká politika vytvářela z Československa stát unitární. Považovala tuto jeho podobu i za nejvhodnější k překonání poválečných obtíží a střetů, které doprovázely jeho vznik. Nebyly ve střední a východní Evropě v zácnosti. Vyvolávaly je i sociální problémy příznačné pro dobu mezi válkou a mírem. Československo je nakonec zvládlo bez těžších otřesů, třeba že některé zanechaly v jeho politickém životě stopy, třeba v národnostních vztazích a v síle komunistické levice. Sjednocování nestejně historicky utvářených, nerovnoměrně hospodářsky vyvinutých a různě politicky a duchovně orientovaných zemí a území ve společný stát spojovala česká politika optimisticky s dostatkem času pro takový vývoj. Čas v tomto případě obsahoval mírové mezinárodní vztahy založené na základních výsledcích světové války a stálý postup demokracie ve světě a její rozvinutí a upevňování v Československu. Československý stát svázal s demokracií své bytí přímo programově. Byl to i důsledek změn ve vedení české politiky, symbolizovaných a zosobňovaných vzestupem Tomáše Garika Masaryka na úkor bývalého mladočeského předáka Karla Kramáře. Konzervativní liberál a nacionalista Kramář se sice stal prvním československým premiérem, ale jen na čas a pak se už do vládních funkcí nevrátil. Masaryk byl čtyřikrát zvolen prezidentem a byl jim 17 let, jeho pohledy na původ a důsledky světové války, koncepce budování Československa, pojetí demokracie, národnostních problémů a sociálních otázek působily nejvíce na ideovou a ideologickou tvářnost státu. Demokratismus přitom tvoří konstantu v masarykově politické myšlení. Právě demokratické uplatnitelnosti plných občanských práv a svobod se přičítala schopnost kladně ovlivňovat vztah všech obyvatel, tedy i příslušníků menšin k československému státu. Ústava kodifikovala Československo jako demokratickou parlamentní republiku. Měla české autorství. Demokratické republikánské zřízení přijala česká společnost již jako samozřejmost, ač bylo pro ní zcela novou státní a politickou institucí. Měla ale sklon přeceňovat své vlohy k demokracii. Zaměňovala je často za plebejství a lidovost, které byly dány i její skladbou ochuzenou o aristokratickou složku za projev své demokratičnosti považovala i odmítání autorit, včetně autority státu. Pomaleji si proto zvykala, že se stala společností státotvornou. Na jisté povrchnosti demokracie měly podíl české politické strany, které si přisvojili až neúměrný prostor v životě státu a nechovali se pak vždy s nezbytnou odpovědností. Kriticky a s jistými obavami posuzovali připravenost Slovenska na demokracii jeho první vládní reprezentanti. Úzce spojení s českou politikou. Nerozvinutost i v tomto směru se jim zdála jedním z důvodů centralizace státu a potřeby českého působení na Slovensko. Skepse tu byla přílišná, ač ne zcela neoprávněná. Demokratický vývoj na Slovensku mohl čerpat z poměrně bohaté spolkové činnosti a opírat se o národní kulturu. Rozhodující pro něj bylo, v jakém duchu bude probíhat poslovenšťování Slovenska. Němci v českých zemích netvořili ani zeměpisně, ani svým kmenovým původem souvislý a jednolitý celek. Sjednocovali je až jejich nacionalističtí politikové za světové války. Válečná prohra její státoprávní důsledky diktovaly snahy o nové sjednocení. Vazbou pro ně měl být i odpor proti československému státu. Vyřadil německou politiku z jeho budovatelských počátků a z tvorby ústavy. Čeští politikové to uvítali. Německý postoj po říjnu 1918 hrozil značně stížit přípravu ústavy a navíc ji mohl koncipovat podle svých představ a zájmů. Neprospívalo to ústavnímu zákonu jazykovému a zvláště jeho praxi. Ač zákon dbal mezinárodních závazků přijatých československém vůči menšinám. Jazyk si ve středoevropských národních hnutích v 19. století získal výsadní místo mezi znaky národa a problém úřední řeči byl již v Rakousku nejcitlivější součástí národnostních vztahů. Pro německé obyvatelstvo nebylo snadné si vyrovnávat s postavením menšiny, a to zvláště vůči vládnoucím Čechům. Reminiscence na opačnou situaci v Rakousku byly na obou stranách velmi živé a nepřispívaly nové podobě soužití. Pozitivně však působilo demokratické ozduší Československého státu, které se obráželo v rozsahu už z dřívějška bohatě založeného politického a kulturního života Němců. Na utváření politického systému a zprávy v Československu působilo více faktorů. Poválečné sociální nepokoje zvýšily aktivitu a váhu dělnického hnutí ve všech částech státu. Promítly se do první etapy hospodářského a sociálního zákonodárství. Obranou proti značně silnému komunistickému proudu měla být sociálně reformní politika. O její náplň a šíři se však sváděly politické zápasy, související i s různým pojetím úlohy státu v této oblasti a vůbec jeho hospodářské politiky. Na dlouhodobější perspektivy zaměřené liberalistické koncepce se srážely s okamžitými sociálními problémy, zvláště za hospodářské krize počátkem 30. let. Česká politika si do svého státu přinesla své dosavadní stranické rozvrstvení. Všechny hlavní české politické strany, až na komunistickou, měly svou rakouskou minulost. Dokonce si pak uchovávali již v Rakousku dosažený stupeň vlivu potvrzovaný parlamentními volbami. Rozhled po cizích vzorech se upěl k západním demokracím, odkud se v upravené interpretaci přijímaly náměty pro uspořádání ústavních orgánů. Struktura politického systému byla sice až příliš složitá, ale ceněna na něm byla jeho otevřenost, založená na pluralitě názorů a kompetencí. Jistému sformálnění systému bránilo mimo jiné názorové ovzduší v celém státě a zvláště v české společnosti, přístupné populárním dobovým diskuzím o obsahu demokracie a pokroku. Značná politická aktivita, charakteristická pro českou společnost už od poloviny 19. století, se ve vlastním státě ještě vystupňovala. Souvisela také s váhou politického stranictví ve správě státu a v dalších jeho oblastech a s dominantní úlohou stran v celém politickém systému. Politický systém měl vrcholné instituce v dvoukomorovém národním schromáždění, ve vládě, která byla vždy koaliční, a v úřadě prezidenta. Vládu tvořili do poloviny 20. leden české a slovenské strany, většinou sjednocené v československé. V roce 1926 se vládními staly dvě německé strany a načas i dosud opoziční slovenská Hlinkova Lidová strana. I když je do vládní koalice přivedly hlavně stavovské zájmy, byl to zisk pro stát. Za svůj přijala československo celé a bezvýhradně česká společnost. Slovensko bylo teprve existencí Slovenska poslovenšťováno. Politická ideologie a praxe čechoslovakismu tomu nebránila. Naopak s tím počítala jako s důkazem o definitivním oddělování Slovenska od Uher a Maďarství. Tato emancipace zároveň znamenala dotváření slovenské národní společnosti. Pro další vývoj její i československého státu bylo podstatné, kdo se stane její hlavní politickou silou. Program autonomie, ve skutečnosti federace, prosazovaný ľudovou stranou, celek Československa příliš na paměti neměl. Postupně se těšilo i antičeskoslovenské bouřdiváctví sudeto německých politiků. Podrželi si je trvale jen dvě strany, nacistická a nacionální. Ostatní se pragmaticky, směleji i zdrženlivěji přikláněli ke spolupráci s českými partnery. Jejich účast na zprávě státu od samého počátku Československa prosazoval a podporoval prezident Masaryk. Nenaplňovala se však základní koncepční představa položená do základů Československa o celoevropském rozvoji a upevňování demokracie. Už během 20. let ovládly některé evropské státy nedemokratické režimy a ve 30. letech se jejich počet ještě rozrostl. Souviselo to také s politickými důsledky těžké hospodářské a sociální krize, která po roce 1929 Evropu i svět zachvátila. Demokracie byla poražena také ve všech státech sousedících s Československem. Nejvíce na Československo zapůsobil vývoj v Německu. Demokratické Německo se považovalo za podmínku i záruku nové střední Evropy a dostatku času pro zžívání nových států v tomto prostoru. Nacistická léčba krize v Německu získávala ohlas mezi sudickými Němci. Nacionalismus to nalézal nové vůdce a nový program. Nejdříve chtěl sudecké Němce sjednotit, s demokracií počítala tato vlastenecká fronta vedená Konrádem Henleinem jen jako s prostředím, které jí umožní vzniknout a působit. Měla úspěchy. Těžila ze sociálních bolestí. Nápravu slibovala od vlastní zprávy pohraničí. Vyostřované nacionální vědomí se začínalo znovu obracet proti československému státu. Sudeto německé demokratické strany se ocitaly v defenzívě a ztráceli vliv. Na Slovensku připomněli širší důsledky hospodářské krize, jak obtížná je jeho integrace s českými zeměmi. Proti vládní politice se znovu opozičně postavila ľudová strana, která se prohlašovala za jediného reprezentanta slovenského národa, ač ve volbách získávala necelých 30% slovenských hlasů. Toto sebehodnocení skýtalo možnost přerůstání v autoritativní, totalitní stranu. Podporoval to i její velmi kritický vztah k demokracii a liberalismu. Autonomní Slovensko, které strana prosazovala, mělo dostat jinou duchovní tvář než české země, založenou na ideologii, nacionální a vzhledem k vysoké religiozitě slovenského obyvatelstva klerikálně katolické. Pro mladé luďácké politiky se příkladem stávaly autoritativní režimy, které už s demokracií skoncovaly. Vůdce strany Andrej Hlinka prosazoval slovenskou autonomii trvale v československém státním rámci. Vládní koalice, včetně jejich slovenských členů, ji ale odmítali. Stále ještě v ní viděli ohrožení celistvosti republiky a také precedens pro sudecké Němce. Uvažovala se jen o rozšíření dosavadní zprávy, ale luďáci o tom vážněji nejednali. Ani vstřícnější německý novoaktivismus nemohl být spokojen, protože se setkával s politickou a úřední liknavostí a nevelkorysostí. Mezi českými politickými stranami se pravicový radikalismus příliš neuplatnil. Některé se s ním pokoušeli prorazit k významnějšímu postavení, ale bez zdaru. Ani jeho obvyklé uspojení s nacionalismem nepřinášelo očekávaný politický zisk, jen ukazovalo, že i český nacionalismus dokázal být útočný, šovinistický a antidemokratický. Závažnější bylo, že politický vítr zprava vanoucí Evropou působil i na nové vedení agrární strany, které začalo myslet na pravicové posuny ve vládě i v nejvyšším vedení státu, od nich si slibovalo snadnější domluvy se sousedy Československa a jeho pevnější vnitřní a vnější zabezpečení. Nepodařilo se mu však zabránit zvolení Edvarda Beneše prezidentem a tím mocensky vyřadit hrad, ani se dohodnout s jenonárodními pravicovými stranami. V české společnosti se obtížněji hledalo porozumění pro takové vládní posuny. Pocit existenčního ohrožení státu spojovala s růstem pravicového antidemokratismu v sousedství i uvnitř země. Fašismus v naprosté většině odmítala. Mezi důvody nejcitelněji působila jeho vláda v Německu, hodnocená nacionálně. Fašismus v nacistické podobě byl považován za další projev pangermanismu a odvěké německé hrozby. Její nebezpečí působilo i na vztah české společnosti k vnitřnímu vývoji. Stěžovalo se řešení národnostních problémů, zhodnocovala se demokracie. Vždy značně politická česká společnost se od poloviny 30. let ještě více politizovala. Protože na jejím stavu a rozhodnutích nejvíce záleželo, jaký bude charakter vlády a režimu v Československu, měla česká demokracie největší podíl na udržování demokratické podoby celého státu. Československo zůstávalo ve 30. letech jedinou demokracií ve střední Evropě. Toto osamění už pro ně mělo nepříznivé mezinárodní důsledky. Česká politika brala už v Rakousku-Uhersku mimořádný ohled na mezinárodní podmínky pro své i vnitrorakouské možnosti a aktivity. Zrod československého státu byl umožněn jen vhodnou mezinárodní situací. Na jejím uchování bylo pak Československo do značné míry existenčně závislé. Vyžadovalo to udržet mírové smlouvy, které zakládaly nový mezinárodní řád a Československu přinášely i určení hranic. Versajský systém byl ovšem obvyklým mírem prostřednictvím síly. Vratkým se mohl stát poté, co by se tato síla ukázala zranitelnou a ochabující. Byl velmocenským diktátem válečných vítězů, zároveň měl ale pádem tří říší přispět evropskému demokratickému vývoji. Právě tak ho hodnotila a hájila československá zahraniční politika. V jejím pojetí byl mír možný jen skrze demokracie. Mezi válečními vítězy našlo Československo nejvíce styčných bodů s Francií, která se ostatně hlavně zasadila o jeho mezinárodní uznání a vřadila si je pak do svého mocenského ochraného kordonu. Československo přijímalo i podporovalo vedoucí postavení Francie na evropském kontinentě. Považovalo je za praktickou garanci versajského systému. Jeho orientace na Francii potvrzená v roce 1924 spojeneckou smlouvou, nechtěla však být ani nekriticky přizpůsobivá, ani jednoznačná. Za svůj životní zájem Československo prohlašovalo udržení britsko-francouzské dohody, která mu byla klíčem k vyřešení evropské situace a k zajištění míru na dlouhá desetiletí. Minister zahraničí Beneš se dokonce pokoušel zprostředkovat mezi Paříží a Londýnem, když jejich vztahy ztrácely na srdečnosti. Neuspěl. Stejně jako se mu nemohlo podařit vzbudit britský zájem o československé názory na střední Evropu a její budoucnost. Československo se v tomto prostoru, který si definovalo jako území mezi Ruskem a Německem, pokoušelo hrát samostatnější úlohu, těžit přitom z nových podob a oslabení Ruska a Německa. Chtělo tu pacifikovat, znovu vybudovat a konzolidovat přibližovat ostatní menší státy k tomuto svému pojetí, opřeném obecně o mírové smlouvy a francouzský velmocenský vliv. Základem této široce pojaté střední Evropy měla být malá dohoda, spojenecký svazek Československa, Jugoslávie a Rumunska. Postupně se vyjevovalo, že malá dohoda má příliš mnoho slabin a nemůže na takovou úlohu stačit. Sjednocovali odpor proti návratu Habsburské vlády a proti maďarská obrana Trianonské mírové smlouvy. Malodohodové státy ale nemohly najít dostatečně hospodářské vazby a také jejich vnitřní vývoj šel rozdílnými cestami. Jugoslávie a Rumunsko směřovaly k autoritativní královské moci, která demokratické způsoby a instituce považovala za přítěž. Oba státy více zajímaly balkánské záležitosti než přímo střední Evropa a každý z nich měl ještě své vlastní mezinárodní starosti, které jej také odváděly od středoevropské problematiky. Spornou se ukazovala další československá představa, že demokratický vývoj se prosadí i v Rakousku a Maďarsku a usnadní domluvy s těmito státy, tak těžce nesoucími následky konce Rakouska-Uherska. Československo se dokonce nevyhýbalo přímé či utajené podpoře takovéhoto vývoje, ale výsledky byly chabé. Jen s Rakouskem se časem podařilo dosáhnout sklidněného soužití, jemuž však chyběla vřelost. Navíc i vnitřní i mezinárodní orientací vzdalovalo Rakousko od konce 20. let středoevropské spolupráci, projektované z Prahy a Paříže. Z Hortyho Maďarském, které si za svou nejvyšší zásadu stanovilo revizi, ba likvidaci Trianonské mírové smlouvy, nemělo Československo vůbec naději se domluvit. Dlouho je ostatně považovalo za svého hlavního protivníka. Nezbývalo, než čekat na příznivé změny v maďarské politice. Nepřicházely, rozpory se spíše prohlubovaly. S Polskem, sousedem z nejvýznamnějších, se Československo hned neschodlo územně a od poloviny 20. let ani politicky. Důvodem byly i konkurenční ambice obou států v prostoru mezi Německem a Ruskem. Československá opatrnost vůči konfliktním polsko-německým vztahům a nesoulad vnitropolitický po Pilsudského převratu, který vzdálil polsko-demokracii. Jedině válečná porážka Německé říše a pád jejího středoevropského vlivu umožnili vznik Československa. Ustavení Výmarské republiky označovali v Praze za válečné vítězství Německa, které se stalo republikou, stalo se národně jednolitější a může tedy lépe pěstovat politiku demokratickou, míru milovnou. Základy vztahu s ním si Československo chtělo vytvořit v době, kdy Německo bylo spíše objektem mezinárodní politiky. Nezdílelo zcela francouzskou taktiku vyhrocování nátlaku z počátku 20. let, i když se jí v mnohém podřizovalo. Z izolace se podle něho mělo Německo dostávat za souhlasu Západu a domluv s ním, které by přinesly jistotu i střední Evropě. Garanční smlouva s Německem z října 1925 nemohla Československo plně uspokojit. Mezi oběma státy nebyly však územní a jiné dvoustrané neschody. Demokratické Německo nebylo hrozbou. Jeho vnitřní vývoj byl však starostlivě sledován a při jednáních Západu a Německa se vždy žádal ohled i na zájmy menších států. Tak často zdůrazňovanou demokratizaci mezinárodních vztahů spojovalo Československo i s kolektivní bezpečností. Společnost národů v něm proto našla aktivního člena. Československo patřilo v roce 1924 k iniciátorům ženevského protokolu, který chtěl Společnost národů vybavit výkonnějšími prostředky proti rozrušitelům mezinárodního řádu a míru. Dokonce protokol ratifikovalo, ať ho Společnost národů nakonec neratifikovala. Ministr Beneš se uplatňoval při hledání reálného vztahu mezi odzbrojením a bezpečností. Jeho působení vůbec přerůstalo rámec státu, který zastupoval. Bralo ohled na postoje Francie, ale nebývalo jen jejich interpretací či odrazem. Primární vazba Československa na Francii ovšem trvala, zvláště když Mussoliniho Itálie vnesla do mezinárodních vztahů podporu revize mírových smluv a s ní spojené dělení sfér vlivu mezi velmocemi. Posloužit k tomu měl Pakt 4, který by značně zatřásl duchem i literou versajského systému. I když zůstal v roce 1933 jen podnětem, myšlenka na něj z mezinárodní politiky už nezmizela. Právě Československo se o to mělo za pět let osudově přesvědčit. Dynamiku dostali snahy po revizi mírových smluv tím, že se staly hlavní náplní počáteční fáze zahraniční politiky nacistického Německa. Ukazovalo se, že napadnout a anulovat mírové závazky není už příliš obtížné a nebezpečné. Ubylo z různých příčin jejich strážců a zbylí stále slábli. Vysilovalo je i napětí, které do mezinárodních vztahů vnášel nacismus. Zničení Výmarské republiky v roce 1933 mělo daleko sáhlé důsledky. Světová demokracie utrpěla porážku, která ji zasáhla i vlivem mocenského nástupu nacismu na rozhojnění antidemokratických sil. Vracela se německá hrozba. I když Hitlerovo Německo se muselo nejdříve bránit sankcím a izolaci a nabízelo dohody. Nacistický a další militarismus připomínal nebezpečí nové války a té se na západě kde kdo hrozil. Lidské, hospodářské, ideové a politické důsledky nedávného světového konfliktu tu byly ještě příliš znát a problematizovaly obranu versajského systému. Nové mezinárodní tendence se obtiskovaly ve vnějším postavení Československa a působily i dovnitř státu. Vztah s Německem se stával stále neklidnějším a nabýval pro Československo dominantního významu. Německo se v hodnocení československého vojenského velení měnilo v hlavního protivníka. Oprávněně. Hitler měl k Československu jednoznačně nepřátelský vztah. Už před nástupem k moci se svěřoval, že by se rád jednou zmocnil českých zemí a vypudil z nich český národ. České země se podle nacistické geopolitiky měly stát součástí. Ocelového jádra budoucí Velko-Německé říše. Československo bylo v nemilosti nacistů i pro svou podporu německé emigrace, pro zákaz jejich sesterské nacistické strany a vůbec pro svůj demokratický režim. Zůstávalo pevným spojencem Francie, ochotným po boku její armády proti Německu zasáhnout. Německé velení proto už v roce 1935 vypracovalo studii o preventivní válce proti Československu. V německém válečném plánování zaujelo Československo trvalé místo nepřátelského objektu. Hitler je chtěl vyřídit jako první středoevropský stát. Předpokládal ovšem, že Československo bude politicky a vojensky osamoceno. Na jeho mezinárodní diskvalifikaci a vnitřní nestabilitě se měla podílet také Henleinova sudeto-německá strana, v níž se v roce 1935 proměnila sudeto-německá vlastenecká fronta. Úspěchy nacistického Německa měly hlavní vliv na fašizaci této původně konglomerátní nacionalistické strany. Její vedení se koncem roku 1937 definitivně rozhodlo pomáhat Německu v likvidaci československého státu. Jakékoliv vnitrostátní jednání s ním o studiuto-německé problematice bylo od této chvíle bezvýsledné. Oficiální autonomistický program strany a vyjednávání s vládou o něm se v roce 1938 staly prostředkem k vytváření krizového ovzduší, z něhož mělo proti Československu těžit Německo. Sudeto-Německá strana si navíc vyhledala spojence v nacionalistických stranách menšin maďarské a polské. Odpovídalo to i antičeskoslovenské politice Maďarska a Polska, která byla pro tyto strany určující. Maďarsko a Polsko pomáhali během roku 1938 Německu k izolaci Československa, z jehož zániku chtěli získat územně a politicky. Doufali jen, že kvůli tomu nedojde k válce, aspoň ne rozsáhlejší. Lidová strana zase zostřila prosazování slovenské autonomie, nepřekračovala však ani teď rámec Československého státu. Bránila se možnosti, že by Slovensko mělo být zase součástí Maďarska, což byl maďarským cílem. Za to vedení Lidové strany uvažovalo, že by v případě německého útoku na Československo pokusilo připojit Slovensko k Polsku, s jehož vládou měl už dávnější kontakty a jež mu byla ideologicky blízká. Československo doufalo, že nezůstane vůči Německu osamocenou ani politicky, ani případně vojensky. Trvala důvěra ve spojenství s Francií, založená také na přesvědčení, že Francie nemůže Československo obětovat ve vlastním zájmu, jinak by ve střední Evropě už nic neznamenala. Také od Velké Británie se čekalo, že bude brát v úvahu význam Československa pro západ a vůbec pro evropskou demokracii. Bylo ovšem dost důkazů o defenzivě západu, jeho mezinárodních ztrátách, stále ústupnosti politické i hospodářské v politických střetech s fašistickými mocnostmi usilujícími rozvrátit poválečný mírový systém a měnit svět. Československo však z toho žádné zásadní zahraničně politické korektury nevyvozovalo ostatně ani provést nemohlo, pokud se nechtělo proměnit i vnitřně. Německu však dalo najevo ochotu k nové dohodě, která by účinek na československou zahraniční politiku jistě měla. Hitler ale úmluvu typu paktu o neútočení nechtěl. Nemínil se ostatně zavazovat s žádnou českou politickou skupinou. Přál si jen rozkolísat a znejistit Československo z vnějšku i zevnitř. Německá propaganda napadala Československo kampaněmi o útisku menšin a bolševismu. Nebyli bez mezinárodního ohlasu tam, kde přicházeli vhod vlastnímu nepřátelství k Československu nebo pro politický nátlak na jeho vládu. Jako jediný menší evropský stát vstoupilo Československo v roce 1935 do spojenectví se sovětským svazem. Šlo o smlouvu odvozenou od paktu francouzsko-sovětského a na něm závislou. Navíc o pozůstatek z pokusu o regionální kolektivní bezpečnost ve střední a východní Evropě, který odmítlo Německo a Polsko. Smlouva se sovětským svazem měla podle československých představ působit hlavně politicky. Ke zdrženlivosti Německa a ke zbližování Západu a sovětského svazu, jež se zdálo přínosné pro mezinárodní vývoj i pro sovětské vnitřní poměry. V tomto i v některých jiných případech pracovala československá zahraniční politika spíše s hypotézami a přáními. Více sama nestačila. V jejich názorech a odhadech byl znát už známý Benešův politický optimismus, který vzdoroval politické realitě, ale zároveň ji nepřesně odrážel. Trval i ve chvílích nejtěžších, kdy se od jara 1938 Německo, snadno rozrostlé Orakousko, začalo politickými a vojenskými hrozbami obracet proti Československu. Československo se na toto nebezpečí několik let připravovalo, a nejen vojensky. I když to nebylo navenek zcela znát, byl tím jeho život hluboce poznamenáván. Dějiny státu jako by se proto rozlomily na dvě části. První z 20. let bylo budováním, druhá zahrnující 30. léta už v něm nemohla soustavně pokračovat. Přišly problémy existenční. Bezprostřední hrozba z nacistického Německa sjednocovala od jara 1938 český národ, který vývoj posuzoval především jako národní ohrožení. Československo považoval za svůj stát, jenž stojí za to bránit. Obdobně nacionálně smýšlela většina německého obyvatelstva. Přála si připojení pohraničí českých zemí k Německu. Také nacismus posuzovala nacionálně, jako stělesnění a rozvoj velkoněmectví. Situace na Slovensku ovlivňovala více faktorů. Československý národ se etnicky nevytvořil. Naopak demokratické a kulturní ovzduší v Československu pomohlo k dotváření slovenské národní společnosti. Německé nebezpečí necítila tolik jako český národ. Neměla s ním dějné zkušenosti neprožívala dobu tak vzrušeně, zároveň ale nespochybňovala československý stát a chápala potřeby jeho obrany. Ludácká myšlenka Unie s Polskem zůstala tajnou a platila jen pro nepříznivou válečnou situaci. Československo podlehlo v roce 1938 ve válce politické. Německo v ní užívalo i hrozeb zbraněmi. V propagandě a v politických jednáních vysunulo do popředí svůj výklad to německé otázky, který vyostřilo až do územních požadavků. Západ oficiálně přistoupil na interpretaci německo-československého napětí kvůli národnostní politice československé vlády a nutil ji ustupovat spojenému tlaku Německa a jemu podřízené sudeto německé strany. Prezident a vláda se odhodlali souhlasit i s autonomií sudetských oblastí, ať se obávali jejich zprávy fašistickou stranou. Chtěli za každou cenu udržet politické spojení se Západem, jeho zájem o osud československého státu. Apelovali přitom i na sounáležitost ideovou. Způsobem jednání o sudeto německé otázce chtěli Západu a vůbec světu podat důkazy, že pro Německo je toto téma jen záminkou k likvidaci Československa. Epísmenské vlády Velké Británie a Francie se však soustředily na nalezení politické dohody s Německem, která by zabránila válce. Cenou za to se zdálo být den pohraničí českých zemí. Ve skutečnosti byla mnohem větší a drastičtější. Československo bylo připraveno čelit Německu vojensky, pokud bude mít zaručenou pomoc spojenecké Francie. Od ní odvozovalo i vznik širší proti německé koalice, i kladný vztah společnosti národů ke své obraně. Francie však spojenství s Československem rozrušila a především proto Československo přijalo 30. září 1938 podmínky Mnichovské dohody čtyř velmocí. Zasáhli je hluboko a nejen územním poničením. Měli za následek jeho vnitřní přetvoření, které znamenalo i konec československé demokracie. Mnichov ale oslabil demokracii celosvětově. Vypudil ze střední Evropy a definitivně poničil mezinárodní řád vzniklý po světové válce. Pro Německo nebylo už pak nijak těžké skoncovat v březnu 1939 s československém úplně.